Bookmedia pod značkou Audiotéka uvádí audioknihu Zaslepení. Napsal Jern Lier Horst. Čte Zdeněk Kupka. Kapitola první Projela kolem velkého bílého domu dvakrát. Po třetí před ním zastavila. Vysoká vila s polovalbovou střechou stála za dvěma ploty, bílým, plaňkovým a živým listnatým a obklopovaly ji staré rozvětvené stromy. Dělené okenní tabulky odhalovaly jediné, že uvnitř panuje tma. Dům byl větší, než si pamatovala a pro ní vlastně příliš velký. Naposledy tu byla před 19 lety. Tehdy se zařekla, že už se sem nikdy nevrátí. Teď se měla do domu nastěhovat. Zvedla obálku ležící na sedadle spolujezdce a vyklepla z ní klíč. Byl označený plastovou vysačkou, na jejíž jednu stranu advokát napsal dědečkovo jméno a na stranu druhou připojil adresu Frankmant, ulice Johana Olsena, Stavern. Nedokázala se zbavit pomyšlení na to, že tentýž klíč držel v rukou také on. Nosil ho v kapse, pohrával si s ním, svíral ho v dlani. Nerada na něj myslela jako na dědečka, ten výraz nepoužívala. Myslela na něj jako na starocha. Tak si ho pamatovala. Jako starce, ačkoliv když se s ním setkala naposledy, nemohlo mu být víc než šedesát. Byl vysoký a mohutný, měl temné zapadlé oči, husté šedé vlasy a tenký bílý knírek. Jednou z posledních příležitostí, kdy ho viděla, byla oslava Dne ústavy 17. května. Prošla tehdy kolem vily s průvodem dětí, staroch stál na zasklené verandě s rukama za zády a se sevřenými rty zachmuřeně přihlížel. Pokusila se mu zamávat, ale odvrátil se a zašel dovnitř. Klíč pustila a znovu zalétla pohledem k domu. Navzdory horkému červencovému dni jí připadalo, že z něj vyzařuje chlad. kňourání z dětské sedačky ji přimělo se otočit. Už si vzhůru, majinko, usmála se a natáhla se k dceři. Jsme na místě. Holčička zabroukala, také se usmála a zamrkala. Naštěstí se nepodobala otci, zdědila její tmavé oči i vlasy. A moje dělíčky od smíchu, řekla nahlas a polechtala dcerku pod bradou ve snaze dělíčky vyvolat. Zvládnou to spolu sami dvě, dřív také žila jenom s matkou a teď žije s dcerou. Obrátila se zpátky k volantu, zařadila a dojela k zadní straně domu před garáž. Pak vzala klíč, vystoupila a ze zadního sedadla zvedla cerku. Vstup do domu zdobily honosné sloupy a ornamenty, tak, jak bývalo běžné před lety. Klíč se v zámku otočil lehce. Uvnitř to vonělo čistotou a svěžestí, nebyla tu cítit zatuchlina, jak se obávala. Advokát vše zařídil podle jejího přání. Veškeré vnitřní zařízení, včetně nábytku a další pozůstalosti, bylo pryč. Nezbylo tu nic, co by jí připomínalo minulost. Přes kuchyni vešla do obývacího pokoje. Její kroky se mezi holými stěnami rozléhaly. Okny sem dopadalo bledé sluneční světlo a rozlévalo se po podlaze. Bude to tu útulné, pomyslela si a vyhlédla na parčík na protější straně ulice. Velký dům by mohl znamenat dobrý začátek nového života. Široké schody vedoucí do patra vrzaly. Přehodila si Maju na druhou ruku a došla do matčina bývalého pokoje. Chvíli v něm bez emocí postála, pak se zadívala na hodinky. Tři čtvrtě na deset. Stěhovací vůz bude co nevidět. Proběhla ostatní pokoje, vrátila se do přízemí a proskoumala zbytek domu. U dveří vedoucích na schodiště do sklepa na chvilku zaváhla a teprve pak je otevřela rozsvítila a sešla několik ošlapaných stupňů. Právě tady dole ho objevili. Jednoho lednového dne. Musel spadnout asi tak z místa, kde nyní stála. Na světlé betonové podlaze pod schody tušila tmavší skvrnu. Odhadovali, že tam ležel tři dny, než ho nalezl jeden přítel. Byla jeho jedinou žijící příbuznou, avšak pohřbu ani příprav na něj se nezúčastnila. Tehdy jí nenapadlo, že je výhradní dědičkou vily o milionové hodnotě a peněz uložených na jeho bankovním účtu. Když se to dozvěděla, nejdřív jí bleskl hlavou, že o ně nestojí, že peníze po Franku Mantovi jsou tak špinavé, že s nimi nechce mít vůbec nic společného. Ovšem pak si řekla: Proč ne? Odmítnout by byla velká hloupost. Sešla i s dcerou až dolů do sklepa. Vzduch tu byl těžší než nahoře v domě. Nasládle páchl jakoby by schnilém ovoci nebo řezaných květinách, které stály ve váze příliš dlouho. Jedna sklepní místnost byla zařízená jako sauna a v té, co očividně sloužila jako tělocvična, byly na zdi přimontované žebřiny. V nejzaší místnosti objevila trezor. Advokátý informoval, že tu zůstal, byl totiž nejen velký a těžký, ale patrně také připevněný k podlaze vnitřními šrouby. Lidé, kteří dům vyklízili, doufali, že najdou klíč, ale ten jako by se vypařil. Nepochybovala, že mluvili pravdu. V jedné kuchyňské skřínce nalezli v obálce téměř 30 tisíc korun a předali ji je. Podobně se samozřejmě mohli válet další peníze, které ji zamlčeli. Věřila jim však, že klíč k trezoru opravdu nenašli a bezpečnostní schránku tedy neotevřeli. Položila ruku na horní okraj trezoru a přejela po něm. Při dotyku se studenou ocelí ji zamrazilo. Pak si přidřepla, odsunula kovovou destičku zakrývající klíčovou dírku a pokusila se do schránky nahlédnout. Rozčilovalo ji, že klíč není k nalezení. Trezor stál uprostřed místnosti a zabíral spoustu místa. Bude těžké to tu nějak zařídit, pokud jednoho dne vyvstane taková potřeba. Venku zatroubilo auto, pohledla na hodinky. A ah, deset stěhováci dorazili přesně. Vyšla je ven uvítat. Zatímco couvali s nákladním vozem na místo, otevřela kufr svého auta, vytáhla krabici a našla cedulku, kterou si vyrobila doma v Oslu. Došla s ní ke vstupním dveřím a pověsila ji na hřebík vedle nich. Sofie a Maja Lundovi. V sousedním domě vykukovala spoza kostkovaných kuchyňských závěsů nějaká žena, Sofie ji zamávala, žena zamávání neopětovala. Kapitola druhá William Visting stál ve dveřích ložnice a pozoroval ženu ležící v jeho posteli. Mezerami mezi žaluziemi sem pronikaly úzké proužky světla a ozařovaly ji tvář. Nezdálo se však, že by ji rušili z hlubokého spánku. Pracoval s Kristýne Týsovou dobré dva roky. Byla o 15 let mladší než on a měla dvě dospívající děti. Po rozvodu opustila dobře placenou pozici obhájkyně v Oslu a přestěhovala se s dětmi do Larviku. Spolupracovalo se s ní dobře, byla cílevědomá, rázná a iniciativní a měla schopnost přijímat ve správnou dobu správná rozhodnutí. Kdykoliv spolu hovořili, bavili se výhradně o práci. Kristýna nebyla příliš sdílná, co se jejího soukromí týkalo. Když například jeli na konferenci, odjížděla po skončení odborné části vždycky rovnou domů nebo odcházela na pokoj. Nikdy s nimi nechodila, pokud někdo navrhl, aby si po práci zašli na pivo a neúčastnila se ani vánočních večírků. Vistinga proto překvapilo, že přijala pozvání na zahradní párty, kterou uspořádal u sebe doma. Několik drobných zacukání v její tváři mu prozradilo, že vycítila jeho přítomnost. Opatrně zavřel a sešel po schodech do obývacího pokoje. Kolegyně se potřebovala vyspat. Do postele ji odvedl Nils Hammer ve chvíli, kdy už v sobě měla druhou lahev vína. Ostatní zůstali, dokud se nerozednilo a nezačali zpívat první ptáci. Po vnitřní stěně skleničky stojící na konferenčním stolku lezla moucha. Ještě zavzučela a pak se utopila ve zbylé kapce vína. Visting došel k pohovce, složil plét, pod nímž spal a upravil polštáře. Pozbíral sklenice, donesl je do kuchyně, naskládal je do myčky a zůstal stát u okna, odkud hleděl na hnědě namořený dům dole v zatáčce, kde bydlela líne. Sice se úplně nesmířil s důvodem jejího přestěhování z osla zpátky do stavern, ale byl rád, že ji má na blízku. Přesto se mu nelíbilo, že koupila právě tenhle dům. Měl pocit, že se mezi jeho stěnami vznáší smrt. Donedávna tam bydlel muž jménem Vigo Hansen. Před osmi měsíci ho našli mrtvého v křesle v obývacím pokoji. Seděl v něm více než čtvrt roku, aniž si kdokoliv ze sousedů něčeho všiml. Líne však evidentně myšlenky na mrtvého neznepokojovaly. To byla celá ona neohrožená a pragmaticky založená. Navíc se jednalo o dobrou koupy. Vzhledem k okolnostem se dům prodával hluboko pod cenou, a když tam Visting včera zašel, téměř nic v něm minulost nepřipomínalo. Všechno přišlo pryč. Kuchyně, koupelna a jeden pokoj už byly zrenovované. Teď byl na řadě obývák kde si v domě začal zvonit jeho mobilní telefon. Našel ho na konferenčním stolku v obývacím pokoji, ale zvednout ho nestihl. Volala Susáne. Ještě pořád měl její číslo uložené. Nemluvil s ní několik měsíců a uvědomil si, že ho pohled na její jméno nenechával ho stejným. Určitou dobu si byli velice blízcí. Dokonce se k němu nastěhovala. Jejich vztah trval několik let, dokud se nerozhodla jít dál vlastní cestou. Dodnes se mu po ní stýskalo, ačkoliv netolik jako po Ingrid, matce Líne a jejího dvojčete Tomase. Ingrid odešla navždy, za to Susáne byla nedaleko. Provozovala ve stávern galerii s kavárnou a nad ní měla byt. Trhl sebou, protože telefon začal vyzvánět znovu. Susane se pokoušela dovolat po druhé. Ahoj. Pozdravili a uvědomil si, že má sucho v ústech. Ahoj, odpověděla. To jsem já susane? Ahoj, zopakoval a polkl. Jak se máš? J jsi doma? Zeptala se aniž na jeho otázku odpověděla. Visting se rozhlédl. Kdo si v noci převrhl misku z buráky? Na podlaze leželo několik vrstev toaletního papíru, který tu rozložil Esper Mortensen ve snaze se třít rozlité pivo. Po židlí se válela kabelka Kristýne Týsové a její obsah byl rozsypaný okolo. Proč se ptáš? Potřebuju s tebou mluvit. Nechci to probírat po telefonu. Jde o případ Humel, O případu Humel? Podíval se na oko, přestože dobře věděl, co má Susáne na mysli. Jen z Humel byl taxikář. Zmizel i s autem v noci na pátek 6. ledna. Naposledy ho viděl zákazník, kterého vysadil v 01.23 u hotelu Grant v Larvické ulici Storgata. To bylo před více než půl rokem. Případ byl dodnes naprostou záhadou. Mohla bych za tebou teď dopoledne zajít, než začne v kavárně Frmol, navrhla Susáne. Visting zaslechl v patře kroky. Kristýna Týsová už bude vzhůru. Jedu zrovna pryč, odpověděl rychle. Stavím se u tebe. Stihneš to do jedné? Podíval se na hodinky a pokusil se dopočítat toho, před jakou dobou přestal pít. Budu u tebe za hodinu řekl a ze způsobu, jakým mu poděkovala, poznal, že se přitom usmívá. Z koupelny v patře zaslechl tekoucí vodu. Vrátil se do kuchyně, ze skříňky vytáhl dva hrnečky a připravil si dvě kapsle do kávovaru. Zavrzali schody. Ve chvíli, kdy Kristýne Týsová vešla do kuchyně, kávovar slabě zachrčel a vypustil horkou páru. Ahoj, pozdravila chraplavě. Kaštanově hnědé vlasy měla stále rozcuchané. Vistink však poznal, že se je snažila upravit. Omlouvám se, tohle... Visting přerušil. Kafe? Přikývla. Co by bodlo? Posadili se naproti sobě ke kuchyňskému stolu. Omlouvám se, zopakovala. Tohle se mi ještě nikdy nestalo. Většinou odcházím včas domů. Upila kávy a odkašla si tedy vlastně většinou nikam nechodím, nejsem zvyklá pít. V tom případě si to potřebovala, řekl Visting. Poznal, jak je Kristýne nepříjemné, že tu sedí ve stejném oblečení, v němž spala. Nejspíš si prostě potřebovala dát oraz, úplně vypnout a nemyslet ani na děti, ani na práci. Ale měla jsem včas odejít domů. Stejně by tě tam nic nečekalo. Podotkl s úsměvem. Sevřel hrneček s kávou a uvědomil si, jak je příjemné mít u stolu společnost. Můžu tě pak odvést, nabídl se. Kristýne zavrtěla hlavou. Vezmu si taxíka. Gestem ruky naznačil, že ho nijak neobtěžuje. Bez tak někam musím, vysvětlil. Objevilo se, co si v případu humel. Pohled se jí rázem změnil. Rozpačitý výraz ji opustila, spozornila. V případu Jence Humela? Minulý týden jsme ho přece celý procházeli a shodli jsme se, že ho odložíme. Vynořilo se něco nového? Zatím nevím. Mám schůzku s někým, kdo o něm se mnou chce mluvit. Kristýne se naklonila nad stůl. To, co psali v novinách, byla lež. Vážně jsme udělali, co jsme mohli. Visting odvrátil pohled. Kristýne mluvila o článku z minulého týdne. Záhadné zmizení si v lednu sice vysloužilo tučné novinové titulky, ale veřejnost nijak zvlášť nezaujalo. Jen Humel neměl rodinu, která by na policii a tisk tlačila. Jen babičku, ta jediná ho postrádala. Když se média rozhodla případ znovu provětrat, byl Investing nápomocný v naději, že oživení zájmu přinese nové informace. Nedalo se totiž obecně říct, že čas vždy pracuje proti vyšetřovatelům. Postupem času se mohly zvěsti a fámy rozšířit do většího okruhu a nakonec dospět až k někomu, kdo byl ochotný s policií mluvit. V takových případech se mohlo probírání dané záležitosti v tisku stát spouštěcím faktorem. Po otištění článku se však ukázalo, že je velmi negativně namířený proti policii obecně a proti Vistingovi, co by vyšetřovateli zvláště. Článek nekonkretizoval, co přesně měla policie udělat jinak, avšak vyvolával dojem, že se o případ málo zajímala a odvedla mizernou práci. Bezvýsledné vyšetřování prý mluvilo za vše. Policisté dokonce ani nedokázali najít Humelovo auto. Čerstvá půroční statistika z níž vyplývalo, že policie provedla o téměř 20% dopravních kontrol více než v předchozím roce, měla údajně být dokladem chybného vyhodnocení situace a špatného nastavení priorit. Článek nesympatizoval s policií, která čelila těžkému úkolu, nejbrž s babičkou, jež ztratila jediné vnouče. Visting byl na kritiku zvyklý, obvykle se ho nedotýkala, ovšem tentokrát i prožíval poněkud jinak. Článek připomínal, že policie neuspěla. A případ Humel v něm už předtím vyvolával neklid jakýsi hlodavý pocit, že na něj nestačí. Výraz zmizel beze stopy, je tady víc než na místě, pokračovala Kristýne. Člověk by myslel, že se díky taxametrům, palubním počítačům a monitorování mobilních hovorů a průjezdů mítnými branami objeví něco, co by nám prozradilo, kam se Humel a jeho auto poděli, jenže nemáme nic. Visting přikývl. Vyšetřování případu měl v paměti jako dny bez obsahu. Sestavili hustě popsanou časovou osu posledních 24 hodin před mužovým zmizením. Avšak nic neukazovalo na to, kde by se Humel mohl nalézat. Současně se pokoušeli vytvořit si o Humelovi představu. Získali tento obrázek. Bylo mu 34 a žil sám. Do 25 let vystřídal mnoho různých zaměstnání. Pak začal taxikařit. Před pěti roky obdržel vlastní licenci a pořídil si auto. Během téměř deseti let, strávených za volantem, si vytvořil širokou síť nejrůznějších kontaktů. S většinou z nich mluvili, ale nikdo jim neřekl nic, co by jeho zmizení osvětlilo. Případy zmizení byly vždycky složité. Nejen proto, že neexistovalo místo činu, nejbrž také proto, že se vyšetřování rozbíhalo do mnoha stran. Vistink s Kristýne chvíli nad kávou diskutovali o nejzajímavějších teoriích. Podle jedné bylo důvodem Humelova zmizení vyřizování účtů mezi obchodníky s drogami. Mluvilo se o tom, že taxikář fungoval jako místní kurýr a v autě převážel drogy. Po jistou dobu údajně vozil také prostitutky a ačkoliv se jim tuto informaci podařilo do značné míry potvrdit, nikam dál je nezavedla. Visting pohlédl na hodinky. Bude muset jít. Ve voze se rozmluva přehoupla k tématům. K létu a k tomu, kam pojedou na dovolenou. Já nikam, řekla Kristýne. A co ty? Slíbil jsem Líne, že jí pomůžu s renovací domu. Prý umím dobře tapetovat. Kristýne se usmála a zatvářila se zamyšleně. Děti si na čtyři týdny bere jejich otec. Bude divné být takovou dobu sama. Visting zajel k obrubníku před jejím domem. Díky za svezení! A ještě jednou se omlouvám, že jsem v noci nebyla schopná odejít domů. Nic se neděje. Zavolej mi! požádala ho a položila mu ruku na paži. Setkal se s jejím pohledem. Zamrkala na něj oběma očima, pak ruku stáhla. Myslím jako jestli z toho něco bude, jestli získáš odpověď na to, co se stalo s Jensem Humelem. Kapitola třetí Byl horký den. Panovalo dusno a bezvětří. Visting našel volné parkovací místo u nábřeží, kde přistávali parníky a vystoupil. Na hrázi stály dva kluci z pruty. Nad nimi líně kroužilo pár racků. Na ulicích bylo nezvykle mnoho lidí. Visting sem tam pokývil známým, které míjel. Před galerií a kavárnou božský klid už byla obsazená většina stolečků. Vistink otevřel dveře a zůstal chvíli stát, dokud si oči nezvykly na sporé osvětlení. Susáne mu zamávala z nejzaší části lokálu. Černé vlasy měla sepnuté do culíku a na sobě měla bílé letní šaty. Vistink jí pokývl a došel k jejímu stolu. Vstala a objala ho. Usmála se a kolem očí jí naskočily vrázky. Dáš si něco? zeptala se a zalétla pohledem k pultu. Kafe? Visting si uvědomil, že je malátný. Dám si minerálku, odkašlal si. Susáne zmizela za pultem a vrátila se s láhví a se sklenicí s ledem. Nevěděla jsem, s kým jiným bych si měla promluvit. Začala a posadila se. Visting si nalil. Říkala si, že jde o Jence Humela. Nevím, jestli na tom něco je, ale posledních pár večerů jsem chodil nějaký muž. Seděl na baru, četl si noviny a moc z toho nenapovídal, ale vyrozuměla jsem, že nějakou dobu bydlel v cizině a teď se vrátil do města. Susáne o kousek posunula nenadepsanou obálku ležící mezi nimi na stolku a pak pokračovala minulý týden si v novinách řekl, že vyšetřování případů Humel zastavíte. Odložíme opravilý Visting. Je v tom nějaký rozdíl? Visting pokrčil rameny. No, to je jedno. Pokračovala Susane. Ale u schrnutí toho případu byla každopádně otištěná fotka Humelova taxíku. Visting přikývl. Znovu se mu tím připomněla ona nešťastná mediální strategie. Ten večer tu byl klid, Všimla jsem si, že když si to ten muž přečetl, začal se chovat divně. Jak divně? Susáne klesla hlasem, ačkoliv v blízkosti nebyl nikdo, kdo by je mohl slyšet. Tak nějak zneklidněl, vysvětlila. Zvedl pohled od novin a rozhlédl se. Pak se znovu začetl. Nakonec vstál, vyšel ven Chvíli tam postál, vrátil se a článek si přečetl znovu. Visting upil minerálky. Šla jsem k němu pro prázdné sklenice a v tu chvíli řekl něco divného. Co? Zmínila jsem se o tom článku, prohodila jsem něco ve smyslu, že to je zvláštní případ. Zadíval se na mě a řekl: Stojí ve Stodole. Stojí ve Stodole? zopakoval Visting. Susan nepřikývla. Nestihla jsem se ho na nic zeptat. Prostě tam najednou stál, dodal a ukázal na fotku taxíku v novinách. Pak je složil a odešel. O jaké stodole mluvil? Zeptal se Visting, ačkoliv odpověď nečekal. Nevím nic víc, než jsem ti právě řekla, ale později jsem o tom hodně přemýšlela a musela jsem ti prostě zavolat. Ten chlap něco ví. Vistink se rozhlédl po ostatních hostech. Byl tu? Od té doby? Susáne zavrtěla hlavou. Neseděl tu s někým? Vyptával se dál ve snaze zjistit, kdo onen muž mohl být. Ne, ptala jsem se ostatních hostů, ale nikdo ho neznal. Vystinky položil ještě řadu otázek o tom, jak muž vypadal, co měl na sobě, jakým mluvil dialektem nebo jestli měl nějaké zvláštní znamení. Susáne si pohrávala s obálkou ležící na stole, pak ji otevřela a vytáhla z ní papír. Zaplatil ten večer kartou, řekla a vrátila papír do obálky. Projela jsem stvrzenky a našla tu jeho, podle čísla transakce nejspíš zjistíte, kdo to byl. Visting se usmál a obálku si od ní vzal. Mohla obsahovat vodítko, které by v případu Humel znamenalo průlom. Mezi vyšetřovateli kolovaly různé teorie o tom, kam se taxík poděl. Někteří soudili, že Jens Humel dobrovolně opustil město, Jiní se domnívali, že auto někde havarovalo a zřítilo se ze srázu nebo ho z něj někdo schodil. Visting patřil k zastáncům názoru, že bude schované někde v garáži nebo na podobném místě a že jen z Hummel se stal obětí zločinu. Policejní hlídky pročesaly všechny silničky v oblasti. Vrtulník prohledával okolí ve stále větších kruzích. Potápěči pátrali u nábřeží. Nebyly opomenuty ani parkovací domy. Všechno bez výsledku. Proto se nejevilo jako nepravděpodobné, že auto skutečně stojí někde ve stodole. Susá nevstala. Musím pracovat, omluvila se. Jak se daří líne? Dobře, odkašlal si Vistink. Myslím, že moc dobře. Zdálo se, že Susáne chce ještě něco dodat, ale pak to spolkla. Vystinký byl jedině vděčný. O líníně situaci se mu hovořilo těžko. Susáné udělala pár kroků směrem k pultu. Hodně štěstí ve všem. Pozdravuji ode mě. Vistink přikývl. Zavolej mi, kdyby se tu ten muž objevil znovu. Požádal a zůstal sedět. Otevřel obálku a vytáhl papírek. Kombinace číslic na stvrzence z platebního terminálu mu nic neříkala. Věděl, že aby zjistil, kdo se za ní skrývá, musí se obrátit na vydavatele karty. Na průlom v případu Humel čekal dlouho a bude si muset počkat ještě do pondělí. Kapitola čtvrtá V pondělí ráno vstoupil Visting do budovy policejní stanice už ve tři čtvrtě na sedm. Na rukou měl skvrny od bílé barvy, protože předchozího večera pomáhal líne natírat lišty. Cestou na kriminální oddělení pokývl několika unaveným kolegům, sklánějícím se nad počítači a sepisujícím poslední hlášení znační služby. Čas před příchodem ostatních vyšetřovatelů využil k tomu, aby znovu prošel případ Humel. Během čtení si zkoušel barvu s rukou seškrábat nechty. Věděl, že nová informace mu umožní podívat se na případ z jiného úhlu. To, co se dříve jevilo jako nepodstatné, třeba ve světle nové hypotézy, nabide nadůležitosti. Listoval jednotlivými dokumenty spisu a hledal odchylky, neobjasněné záležitosti. Náhody, za nimiž by se mohly skrývat podstatné souvislosti. Jednou z odchylek v případu Humel byly dlouhé cesty. Nejméně jednou týdně podnikal jen z Humel mnoha hodinové jízdy do Kristiansánu nebo do Osla. Mohla to samozřejmě být náhoda, když na to přišlo, jednalo se o pouhou statistiku. Jízdy se však vymykaly tím, že byly vždy uhrazeny v hotovosti, a nebyly objednány přes centrálu. Před kolegy Humel žertoval, že vozí bohatou starou dámu, která navštěvuje příbuzné v jižní části Norska. Nikdo ji nikdy neviděl a policie ji také nedokázala vypátrat. Visting ani tentokrát nenašel nic nového, čeho by se mohl přidržet. Ani elektronické vyhledávání v registru typů, kam zadal slovo stodola, mu neposkytlo konkrétní vodítko. Dveře kanceláře měl otevřené a kdykoliv na oddělení někdo přišel, zaposlouchal se. Deset minut před osmou poznal kroky Nilse Hamera. Slyšel, jak se šourá ke své kanceláři na konci chodby. Hammer byl velmi zdatný, co se vyhledávání a sledování elektronických stop týkalo. Nejspíš díky své učenlivosti. Vyšetřovací metody a možnosti, které v době jeho nástupu k policii neexistovaly, hrály nyní rozhodující roli. Vistink se zvedl od stolu a vydal se za ním. Statný vyšetřovatel měl před sebou plastový kelímek s kávou, z něhož pomalu usrkával a přitom se připojoval do počítačového systému. Vistink mu na stůl položil stvrzenku z platebního terminálu. Jak rychle dokážeš zjistit, kdo zaplatil touhle kartou? Zeptal se ho. Hammer odložil kelímek s kávou, papír zvedl a rychle ho přelétl pohledem. Jak moc to spěchá? Majitel té karty možná ví, kde se nachází Jens Hummel, odpověděl Visting. Nils Hammer se na židli napřímil. Dej mi dvě hodinky. Odvětil a dopil kávu jediným douškem. Vistink se otočil, že se vrátí do kanceláře. E, mimochodem, jak to s ní dopadlo? zavolal za ním Hammer. S kým? zeptal se Vistink a napadlo ho, že kolega asi myslí líne. No, s naší policejní právničkou zazubil se Hammer. Úplně vytuhla. Je v pohodě ujistil ho Vistink. Nejspíš se prostě potřebovala trochu pinknout. Cestou zpátky do kanceláře se usmíval při pomyšlení na ranní kávu, kterou předchozího dnes s Kristýne Týsovou vypil. Nyní na něj čekaly rutinní záležitosti. Prošel to zhlášení a oznámení z víkendu, jako by se letním poklidem nakazily i kriminalistické statistiky. Bylo tu jen pár výtržností v restauracích, několik řidičů přistižených při řízení pod vlivem alkoholu a požár lodi. Ve chvíli, kdy se blížil ke konci, se objevila Kristýne Týsová. Ještě jednou díky, že jsi mě hodil domů, usmála se stydlivě. Visting jen mávl rukou. Zjistil jsi v případu Humel něco nového? Posadila se. No, to se uvidí pověděli o platebním terminálu a o reakci neznámého majitele platební karty na článek v novinách. Susánino jméno však nezmínil. Sice ho nepožádala, aby ji z věci vynechal, kolegyni však včera neřekl, s kým se má sejít a důvod, proč by jí o tom měl vykládat, neviděl ani dnes. Kristýne vstala. Máš tady bílý flek, ukázala si na tvář. Visting si po tváři přejel prsty. Barva! Opáčil a předvedl jí ruce. Nejspíš takhle budou vypadat ještě pár týdnů. Kristýne se znovu usmála a při odchodu za sebou zavřela. Visting se vrátil k hlášením. Trvalo téměř dvě hodiny, než se dveře jeho kanceláře opět otevřely. Vešel Nils Hammer s několika papíry v rukou. A posadil se na židli pro návštěvy. Platební karta patří jistému Áronu Heyselovi. Konstatoval a položil před Vistinga papír, který jeho slova potvrzoval. Visting si ho přitáhl. Kromě čísla bankovního účtu na něm bylo uvedené datum narození, adresa však nikoli. Visting si spočítal, že Áronu Heyselovi je 48 let. Kdo to je? Zeptal se a zalétl pohledem k dalším papírům, které měl Hammer položené v klíně. Kolega mu ukázal snímek z policejního rejstříku pořízený Amfás a z boku. Byl na něm muž, kterého Vistingovi popsala Susáne, jen v mladším vydání. Měl úzká ramena, rozpláclý nos, pod šedýma očima náznak tmavých kruhů a mezi předními zuby mezírku. Vystink jen pokývl a vybídl tak Hamera, aby mu sdělil, proč muž na snímku figuruje v policejních záznamech. Byl odsouzen jako hlavní pachatel v případu, kdy policie v roce 1997 odhalila poblíž Dramen velkou palírnu. Pak ho chytili znovu a v roce 2002 byl odsouzen za pašování lihovin. Před třemi roky byl podezřelý v dalším takovém případu, ale odsouzen nebyl. Kde se zdržuje teď? Poslední známé místo pobytu je poblíž Marbely ve Španělsku. Visting přikývl. Město znal. Jednou tam byl s Torun Borgovou na služební cestě. Ale momentálně pobývá v Norsku, pokračoval Hammer a předložil hustě popsaný výpis z platebních transakcí. Kartu používal na různých místech ve Španělsku. Přejižděl ukazovákem po seznamu. Naposledy tam s ní platil 12. července na letišti v Malaze. A tady, jak vidíš, je už v Norsku. Visting na výpis zamžoural. Karta byla použita předchozího dne v supermarketu Rema 1000 v Holmejure. Obchod se nacházel u sjezdu na Stavern. Visting tam občas s cestou z práce také nakupoval. Rozhlédl se po brýlích, ale nenašel je. Začal si tedy seznam prohlížet s přihmouřenýma očima. Byl na něm velký nákup v obchodě se stavebninami. Oběd v jedné restauraci v přístavu a větší částka utracená v obchodě s elektronikou a bílým zbožím. Objevil rovněž několik návštěv u Susáne v božském klidu. S výjimkou té poslední dotyčný platil vždy těsně po půlnoci. Po platbě v kavárně po každé následovala transakce ve prospěch firmy Westfold Taxi. Vistink vzhlédl a uvědomil si, že je celý nedočkavý. Najdeme ho. Ukázal na řádek, kde byla zaznamenána platba za taxík. Někdo ho vezl domů. Kapitola pátá Taxikáře, který si Arona Heisela pamatoval, sehnal Hammer za tři hodiny. První dva řidiči si nevybavovali ani pasažéra, ani jízdu, ale třetí Arona Hejsela na snímku poznal a Hamerovi řekl, že ho vezl dva večery za sebou. V obou případech ho vysadil u Hukenu. Jízda z policejní stanice na místo trvala deset minut. Pro Vistinga byl Huken vždycky jen bodem na mapě u silnice první třídy, vinoucí se směrem k Helgeroa. Když se přiblížili, Hammer zpomalil. Visting se předklonil a prohlížel si okolí. Po obou stranách vozovky rostly brambory. Nejdřív dojeli k novějšímu domu, který byl patrně postaven na místě bývalého statku. Na zahradě skákalo na trampolíně několik dětí a dva starší kluci tu opravovali moped. U cesty se nacházela stará dílna nebo garáž pro nákladní vozidla a oku zdál několik červených kůlen. Ovšem nikde žádná stodola. Jeď dál, pobídl Vistinghamera. Minuli ohradu, ve které se pásly koně. Muž na žebříku natíral zeď stáje. Na otevřeném prostranství parkoval traktor s připojeným štípačem dřeva a vedle něj ležela hromada polen. Okus dál se nacházelo zrušené zahradnictví, kde se ve zbývajících tabulích skla odráželo slunce. Na rozšířeném úseku silnice zahlédli přístřešek na konve s mlékem a modrou ceduli sdělující, že je tu zastávka autobusu. Tady, ukázal Hammer. Vysadil ho tady. Za kamenou zítkou vedla dál do lesa úzká, téměř zarostlá cesta. Hammer na ní zabočil. Z hustě olistěného stromu se jako mračno komárů zvedlo ptačí hejno. Auto pomalu poskakovalo přes výmoly a drny. Nalevo se táhl široký příkop plný stojaté vody, pokryté jedovatě zeleným slizem. Černá hladina prosvítala jen místy. Les kolem nich postupně houstl a pak se krajina opět otevřela. Cesta končila u bývalého hospodářství. Těsně u kraje lesa stála polorozbořená stodola se sedlovou střechou. Polovina střešních tašek chyběla a budova tak připomínala mršinu, kterou už spola oklovali supy. A hamer zajel před obytnou budovu a zastavil. Mezi domem a stodolou stály dvě kolny se střechou z vlnitého plechu. Okolo nich bujely šípkové růže a trsy purpurových náprstníků. Vistink vystoupil a zabouchl za sebou. Hamer nechal svoje dveře otevřené. Slyšet tu bylo jen bzučení hemizu poletujícího nad vysokou trávou. Obytné stavení kdysi bývalo bílé, nyní je bylo zašedlé a neudržované, Okapové roury na nárožích vysely na křivo. V domě chyběly závěsy a místo jedné rozbité okení tabulky byla vsazená dřevěná deska. Visting došel ke dveřím a zaklepal. Ale ani nepočkal, přistoupil k nejbližšímu oknu, přiložil ruce ke sklu a nahlédl dovnitř. Modrá kuchyně. Ve dřezu se vršily talíře, hrnky a sklenice. Na lince se povalovaly igelitové sáčky, prázdné lahve a krabice od pici. Všiml si mravenčí cestičky vedoucí od jedné z nich k podlahovým lištám. Na kuchyňském stole leželi vedle hrnku s kávou noviny. Nikdo doma? zeptal se Hammer za jeho zády. Ne, ale někdo tu bydlí, odpověděl Listing. Zabušil klouby na sklo a zavolal. Pak se vrátil ke dveřím a vzal zaklíku. Zamčeno. Otočil se ke stodole. No, uvidíme, jestli se dostaneme dovnitř. Prošli vysokou trávou k dvoukřídlým vratům, nacházejícím se v polovině delší stěny stodoly. Vrata byla zaklíněná prknem opřeným našikmo ozem, ale když ho Hammer skopl, Pootevřela se jen na několik centimetrů, protože zevnitř je držela ještě petlice. Okus dál, ve stěně, se nacházela menší dvířka, také zamčená. Po obou jejich stranách byla vsazená dělená okna. Většina tmelu už dávno vyschla a odrolila se, avšak tabulky držely na místě díky úzkým lištám. Nemůžeme odsud odjet, aniž bychom to tu prověřili, usoudil Hammer a dloubil prsty do zárubní. Visting přikývl a mlčky sledoval, jak se Hammer vrací k autu pro okení škrabku. Zastrčel je za lišty a odtrhl je. V zápětí vysadil jednu tabulku, vsunul dovnitř ruku a uvolnil háčky. Visting držel okno otevřené. Hammer se mezitím vyhoupl dovnitř. Visting zaslechl jeho zaklení a pak co si zaškrabalo o zeď a spadlo na podlahu. Po chvíli Hammer odsunul petlici a vrata stodoly se začala otevírat. Vistink je otevřel úplně a vešel do velkého prostoru. Vyvalil se proti němu pach suché slámy. Škvírami v dřevěné konstrukci sem dopadaly proužky světla. Po chvíli si Vistingovi oči zvykly na šero a místnost nabila tvarů. Dvoje dveře v jedné krátké stěně, nalevo od nich přívěs se čtyřmi koly. Za ním byly vyrovnané balíky slámy a paleta bílých plastových kanistrů. Po stěnách vysely vidle, lopaty, hrábě, kosa a další nářadí. V druhém rohu se válelo různé příslušenství pro traktory spolu se starými konvemi na mléko. Uprostřed místnosti stálo jakési vozidlo. Bylo zakryté šedou plachtou, která nedosahovala až na zem. Vistink k němu přistoupil. Nohama zvířil jemný prach, který ho zaštípal v nose. Hammer popadl cíp plachty a odhrnul ji. Pod ní se ukrývalo černé Volvo V60 s označením taxi na střeše. Číslo taxíku znělo Z 1086 Auto se Humela Vistink se naklonil nad čelní sklo a nahlédl dovnitř, aniž se čehokoliv dotkl. Vůz byl prázdný. Vistink putoval pohledem dál. V zapalování vězel klíček. Ve středové konzoli stála poloprázdná láhev od Coca-Coli. Na sedadle spolu ležely kožené rukavice a se schlá a plesnivá nakousená bageta v igelitovém obalu. Hammer plachtu stáhl úplně, auto obešel a otevřel zavazadlový prostor. Prázdný, oznámil Vistingovi a opět se k němu připojil. Úplně. Chvíli auto zpovzdálí pozorovali. Visting ucítil, jak se mu tělem šíří před tucha. Případ Humel se znovu otevírá. Vytáhl mobil, aby zavolal Mortensenovi a nechal vůz a stodolu prohledat kriminalistickými techniky. Pak bude třeba zorganizovat pátrání. Jestliže se Jens Humel nenachází v autě, je málo pravděpodobné, že by byl někde ve stodole, ale statek se stane výchozím bodem. Bude nutné prohledat potoky a řeky, rokliny, štěrkovny a vyschlé studny. Veškerá místa, kde by mohlo být ukryté tělo. Než stihl vytočit Mortensenovo číslo, začal mu telefon vyzvánět. Volala Susáne. Představil se celým jménem a hned si uvědomil, jak suše a odmítavě to vyznělo. Je tady, zašeptala Susáne do sluchátka. Ten chlap co říkal, že taxík Jence Humela stojí ve stodole, je teď u mě v kavárně. Kapitola šestá Líne o dva kroky ustoupila, odhrnula si hřbetem ruky o očí a prohlížela si dřevěný strop obývacího pokoje. Čerstvě natřený povrch se leskl. Celá místnost teď díky bílé barvě vypadá větší, pomyslela si a zaletla pohledem do přecíně ke žluto-hnědému dřevěnému obkladu. Ten počká do zítřka. Nyní je na řadě zasloužená přestávka. Vyprala štětce, zbalila malířské náčiní a vyslékla se z bílé kombinézy. Otec jí slíbil, že strop natře odpoledne a bude se zlobit, až zjistí, že to už udělala. Ne přímo zlobit, ale radost rozhodně mít nebude. V jejím stavu, jenže ona se těšila, až bude všechno hotovo a navíc nátěr neobsahoval škodlivá rozpouštědla ani výpary. Rukou si automaticky pohladila velké břicho. Už je v osmém měsíci. Dítě ji změnilo život ještě před narozením. Přestala toužit po životě ve velkoměstě městě a přestěhovala se domů, do známého a bezpečného prostředí. Opustila zajímavou práci novinářky, v níž vládlo natolik vysoké tempo a očekávání, že se s rolí matky malého dítěte neslučovala. Možná by to bylo jiné, kdyby se měla o odpovědnost s kým podělit, jenže to nebyl ten případ. Došla k ledničce a vytáhla z ní láhev, do níž si předtím natočila vodu z kohoutku. Postavila se do dveří vedoucích do obývacího pokoje a přitom upíjela. Když už v tom natírání je, měla by natřít i lišty kolem oken, ale ty počkají. Nebylo tak zka poznat, jak obývací pokoj vypadal, když dům koupila. Přesto věděla, že se nikdy nezbaví vzpomínky na muže, kterého tu uvnitř nalezli mrtvého. K historii domu patřilo také to, že se tady v 60. letech, krátce poté, co byl dům postaven, oběsil jiný muž. Při tom pomyšlení se otřásla a ochranitelsky si položila ruku na břicho. Pořád jí připadalo dost zvláštní, že je tak velké, ale jinak měla štěstí. Narostlo jí jen břicho, v ostatních partiích moc nepřibrala a cítila se ve formě. Právě teď jí sice trochu bolela záda, ale hlavně kvůli natírání. Jinak měla víc energie, než kdy dřív.